Dvojlejcáka, cože? Tobě. Máš ráda dvojlejcáku? Ty máš ráda obíziděnky? A co tohle jsou obíziděnky? Aha, to je ten film. Dvojlejcáka je mnohem hezčí, že jo, lidi? Že máme vejúčet. Já jsem božka. Ale tady... A já mám modrou pusu, ha. Já mega velký stíny. A jsem vegetarián a jsem blondýna. Jo, a teď si vyzkoušíme, kolik je 1 plus 1? 100. Blbě, 69. Se vůbec neučíš. Tak jo, ale stejně je tvoje ocáka lepší. To není pravda. Jdeme se prát. Kabelka, šátek pryč. A už ho odhoď. Maminko, já si to neurčitě. Hlasujte pro mě. Víte co? Hlasujte, která z nás je srandovnější. Tvoje Saga. Blondýny jsou mnohem srandovnější a tvoje Saga je mnohem hezčí než To není pravda. Už mi zavalili pestice. Můj pes má na mě ten lámy. Jenom to už mi zavalili. Hlasujte. Hlasujte a komentujte a dávejte lajky. První komentujte, první lajkujte. Sklidni. Ty se sklidni.